dopředu musím otevřít karta komunita, doufám, že budu dělat komunitu. A dneska tady mám sakra po nevím kolika dnech, týdnech či čeho. Prostě v nástroji. Tak, to jsem možná měl stišit. Ale na to už nebyl čas. No, tak to. Tak, zahrajem si králíček. Tady je zajíček, králíček. Tak. Ok, ty rabíte, jeden zabítěnej. Tak, musím si pak ještě vypnout ty vibrace, protože, jo, tak možná když je tady, tak bych se tady asi byl. A ty parchante, tady už tady nemůžete. Ne, to už je 14, to už je 14. Všechno dostanem tady. Ještě jednou použitím si, že jsem měl se obrčná furt dívám. Je tam? Ne. Ne, on je na osmičce. To je hadré. Tak a můžeme to opravit, se to říkal. No a furt to vybruje, takže za to si moc, ale moc omlouvám. A stále to nevím. Pojďme pro další díl dát 5 lajků, že minule jsem dala jen 8 za jednu, což je fakt málo, takže jako... Dajte více jako trošku toho. A věřím, když mám 500 obyvatelů, že se to trošku navýší více, ty zelenky snad. No jo, ale ty miniatury, prosím, jak nebyl nic moc, teďka se pokusím dělat hezčí miniaturu, nebo prostě, já mám nějak na to extra dobré aplikace, tady je ten problém, prostě pokusím se to co nejhezčí upravit, pokusím se prostě na tom stavit trošičku více času, ať stojí za to a... Kde je nám tady pan... Zelený král dá, vysvětlíš nám to, kde ty, ne, ventilation, kde je ta guma? Je napravde strach. Tady mám strach, je 17.25, okej, okay. To neprší, tak je to dobrý, ale počasí nic moc. Stále jdeme asi někam na vil, nějakou přírody a takhle, takže možná vlog, možná, ne, nevím, ještě. Tak co, zítra máme vtočíš volno, jeden den ve škole, saky. Co myslím, jestli mě bloknout tu 15, jen šmejdovi, no tak. No, skadáme 10 minut, vydvajen je trošku kratší, nevím proč, protože prostě... Dneska jsme tam měli hodně, takže tak dneska je trošku kratší video, ale vám to asi stačí 10 minut, že? Tak budu mít tady na vás otázku, jestli chcete hodinové FNAF, to bude hodinu pařit, takže to se vás ještě pak zjet tam v komunitě. Čtverku, sem kapuješ. Šel tam? Je. Tak to jednou musím opravit audio, ale... Bude více s... O, Bonika, Bonika, oh yeah. Tak. Dobře. Tak, dále. Ne, ani nahoru ty to neskoušej. Ale bych zase po angličtiny zase, ne? Okej. Okay. What is this? Okay. Ne, on tam prostě nepůjde. Springy! No, vy jste se neslyšeli. Pošla jsem ho vítětem. Prostě springy, no. Dneska mi nedostaneš prostě. Tak, okej. Oh no. Jak jsem jel zemka pod... A možná můžu pásovat rovnou na tu, ne? Ne, že tam šel ten. Kde je? Ne. Ne, 100% tam stražuje. To jsem z toho úplně jedr, nebo co? Ne. No way, no.
Dneska bohužel asi to vidím na jednu noc, protože čas mi na dvě nebude, takže sorry, dneska bude jenom ta třetí a potom se už vrhneme na více. Po další videa prostě dneska jenom, ať si trošku ty prázdniny užiju, ať mám nešek, protože ještě zjistím, že to takový nejdení, ne, tak to aspoň něco ještě. Ať si trošku tady s Bonikou popíšu, Bonu. Ne, ty šmejde, ne. Pět ráno, tak to ti nevím, ty šmejde. Tady mám trošku strach, ještě ho udržíme na jedničce, to je dobře, že to udělám. Prostě udržíme ho na šestce, do šesti ráno na jedničce, a on ještě daleko to dáme, guys, neříkej, že už po druhé chcípnem zase. Jestli tohle to tak já tu hrubu tak nenávidět strašně. Když na vkom miluju, takže. Ještě FNAF, I love FNAF. A či. No. OK, tak si. No. Oh no, teď už to, že jsem, oh my gosh, to ne, prosím, jak se sem dostal. Se bojím, že když se otočím, že mi zabije Phantom Freddy, teďka jestli mě jump scare, tak je po mně. Ne, prosím, zlej králík, blokni to ty gumo, zlej králík, ne. Jo, yes, máme štěstí dneska. No, tak to se mi líbí. Tak je to ono. Včera smůla, dneska štěstí. Yes! Nice. OK, Chica is dead. Nebo spíš bude. Tak, teďka se pokusím mluvit spíš anglicky, OK? A jdeme English. OK, come on, Chica, come on! OK, tak... Purple guy, oh no, Chica, no! Dobrý, ještě nechci plá. Pojď. A teď ti zdrnu. Nezdrhnu mu nikam, takže... A to mě zajímalo, proč... No, to jsem Bonnie, no to jsou já. To jaký? Co? What the? OK, to je jedno. Oh, sakra práce. To mihle právě nechceme, jo? Tohle my jsme právě vůbec nechtěli, ale už to tady stejně dneska asi zakončíme, že takhle nám to ukážu, jak to bude vypadat ve čtvrté noci a prostě to takhle bude, jo? Takže tak. To tu vypadá. No jo, takže s tím pádem by se s vámi dneska ještě rozloučil s tímhletím. A už to do těch 10 minut dotáhnu. Tak. A teďka nějaký nakonec ty informace, jo? Takže teďka takhle ty dvě minutky byly spíš také ke frací a tak dále a tak dále. No. Takže, abych vám takhle něco ještě řekl. Tak, samozřejmě. Teďka ty videa budou trošku tyhle nějaké kratší, spíš budou shorty, ale tam nějaké video jsem tam možná nějaké natočil. No. Ale teďka, chtěl říct, za 7 dní bych měl mít komunita. Doufám, že ji už budu mít. Taky doufám, jakože prostě fakt strašně budu muset doufat, že se mi splní můj vysněný sen, jo, že budu mít konečně tu kartu komunita. Protože tohle už jsem čekal na těch 500 odběratelů 3-4 měsíce, už asi i 5, možná mám YouTube kanál už tak 5 měsíců, už mám 500 odběratelů. Se neuvěřitelní, co jste mi dokázali, tu lásku mém kanálu, takže děkuji moc. Prostě štěstí, jo, prostě od neděle už to jde nějak nahoru moc a to se mi začíná pěkně líbit. Zítra mimochodem je středa, je volno zítra a zase ve čtvrtek se vracíme do té zatra školy, takže tak jo. No nic. To by bylo asi od dneska už fakt ode mě všecko, možná všechno a dneska možná ještě nějaký, jako dneska jsem tam nějaký short ještě bude, ale s dlouhým videem, no uvidíme, kdyby se stalo něco, cokoliv nového, třeba že vyšel nějaký pořádný slivak, což dneska už nevím, dneska nic extra zase nemá být, takže před 4 hodinami opravdu hodně lilo, takže už si myslím, že to je vypršené. No, takže to by bylo ode mě fakt už dneska všechno, mějte se krásně boniovsky. A mějte se krásně. Ahoj!